aspettare io. Poi Sam. Non so. Non è che non so. Che però meglio. Skoro letí. No skoro neletí, ale. Já to držím pořád na výškovce, ale pořád. Tak se ho vytrimuji. Ale pořád. A na plném plynu. Tak ho tak nech a zkus ho vytrimovat. A letí tě tě, jo? Já mám stopuješ to? Ne. Máš hodinky? Furt ho držím na plném plynu, furt. Tak zkus ho vytrimovat, abys ho mohl pustit. Jo. Já tady mám spísací hodinky. Máš? Jako stopky, no. Jejda, já uletěl. Jo, šíle. 15.03. Furt ho držím na výškovce, furt. Tak zkus proletět v ose dráhy. Ale jako ve výšce, bez pomalování, jenom abys věděl, jak ho srovnat do té roviny na přistání. A natáhneme ho trošku? Jak to? Jdu, ne! No, nedá!